Takže čus lidi, já jsem Alex a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude ze hry Minecraft zase, jako vždycky, ze serveru Survival Games a jmenuji se Palermo, tam je tu se mnou. Tomáš, nebo ano. Tak. A zase to bude na dvou kanálech, jako... Já taky. To je to vždycky seká. Čejte. To nemyslíš, že mě ne. Wow, to byste to taky seká, jo? Konečně. Jestli to byš sekal, Mani, jak se dívám na víc než 20 hráčů. Tak už jde. Okej, už. Mají všichni své zbraně. Krása, tady žádná čestka už není. Hej. Co zkoušíš? Kamo! Já se teď těch týpků bojím. Nebo mi se bral če... Ne, já jsem bral, dobrý, tak já si vezmu potion. Proč se bojíš týpků, more? Protože se bojím, že jsou mu... že jeden z nich... Cheat! To je někdo, který má skin na data z toho Pokémon, jo? A já jsem viděl, jak někdo po někoho střílí a nevím, jestli střelil někoho. Hej! Dobrý. Čekej, ne, dobrý. A! Co to? Není to ten červený? Tomáši! No? Jak ty... Nech mě! Ne! Já jsem slyšel totiž, jak klikáš. Tak mi to bylo pak jasný. Jsi zlej. Ne! Ty vo. Jak to jenom zabí. Zapomněl jsi napsat pozdravte do videa. No to je jedno, počkej, tak teď. Hej, náhodou, já? Jde. Takhle, dobrý. More, ty ananasy, nechoď pro to. Hovno, nasrat kanál. Lol. Ne, ananasy, neber tu podělanou česku, neber tu podělanou česku ananasy. Beapons Slothes. Oh yes! Ha. Ty vole, já už... No to je jedno, kaž mi na to. On se zeptá, jestli můžu... Já vím. Tak nevím. Jsi drzej, takže ne. Protože po tobě někdo poušen. Tady ty vole, mě zmizel z eventu meč. Asi protože po tobě někdo hodil poušen, že by? Co mu napíšeš? Co mu píšeš? Já slyším jenom, jak tam píše něco, ty fado. Jo, ha. Kde jsi? Wow. OK. Kamo, tak to jsem nečekal. OK. Co jsi? Tam takový asi nastavit někdy. Co jsi? Ten skin někdy nastavit. Hej, co jsi? No jsem. Jo. OK. Tak ty jsi kurde. Ne? Jo. Nejsem. Pečkem. OK. Kde někdo někoho zabil? Kamo!
byl jsem detektiv. Jestli tady. Myslím, já ti nebudu říkat, kdo to je, jo? Hele, pravidlo, nesmíme si říkat, kdo to je, murder třeba. OK? No, ale, víš co? Kdo to je? Viděl jsi ho? Já se kouknu mezi tím, kdo to je. Co tady ten? Je ten asi ne. Co ani? Ten ne. West of Fall? Nevím. Je to ty? Lipy? Jo, vlastně já můžu říkat jména, protože ty je nevíš. Protože tady nejsou ukázaný jména, takže... OK. Jak se tady ten jmenuje? Jo, vím, kdo to je, je to kámen. A nevíš, kdo to je. To ne, to nesmím říkat. Právě nikoho zabil. Ty jsi se netrefil, já to viděl, jak tady letěl ten poušen. Nebo co jsi tam hodil. No. Kdo ještě žije, oh. Já jsem plánoval, aby mu spadla zbraň a já jsem ho střelil šípem. Jo. Tam žere nebo co? Oh. Tak... Dobrý, zase nebavíme se o skinech, jo. No jo, ale... Ty vole. Já mám 38 130. A Jamu mám 21 000. 423 nebo kolik. Jo. Cože? Tak já myslím, že to půjde, protože to asi tady asi nešlo. Tak se bojíš? Jo, a brutálně se mi to laguje. Fakt to bylo. Innocent. Innocent. OK, detektiv nejsi. Ty vole. Jinak lidi tím, že vidíte lagy, tak to není zase jako, že by se mi lagoval prostě natáčet prostě bandykem, ale laguje se mi to i normálně, jo? Takže, tak. Co zase píše? Chci vidět sebe na YouTube. Nasrat. Počkej, hej kam, počkej. Nas. Ty mu to napíšeš. Co? Ty mi napíšeš, jak se jmenuju. Ty vole, nepíš mu to. Fajn, nebudu to psát, já stejně si nepamatuju, jak se jmenuje. Pamatuješ, prosím tě. Alex, Alexa Koch dohromady. To je náš kanál, ty vole. No. No, ale normálně. Ano. Tomáši, koukni se za mě, za sebe teda. Fuck you, fuck you, fuck you. Koukni se za sebe. Počkej. Co máš? Jako tak to na mě hodně to jako je jedno, jo? Dělej, hoď to na mě. Jeba oh, murderřík byl zabit. Chudášek. Zabij mě, nebo to. Vypadni ode mě kam. Dobrý.
Hodil po mně potion, jo? Takže dobrý. Já mu ten... Ne, není. Máš, pojď sem. Pojď sem. Dělej. Třeba mě. Yes, shoot me. Ok, tak nic. Dělej, já tě zabiju, mě to jedno. Ne, ty to nejseš, to by. Žikulka. Já už myslím, že to jsi dvakrát, ty vole. Kámo, kdo to je? Co? Jde murdr. Shit. Kámo. Co? Tak ty kde? Kámo, nech mě, ty... Dobrý. Mám dva šípy. Oh, shit. A já vím, kdo to je, ten Steve. No, ten Steve, no. Já jsem ho viděl, jak tě zabil, nebo neviděl, ale viděl jsem, jak od tebe běží. No, jasně, je to ten Steve. Počkej. Ještě 15. Yes. Zkusím jitter. Ty vole. To klikáš, natáčíš vůbec. Jo, neboj. Jo, jo. Ty vole. Se netrefím ani. Čau, Keraxi! Tu je gamer a tu je gamříček. Innocent. Innocent. Okay. Ježišmarja. Jezus Kristus. Opa! Opa! Ty vole. Cože, je to Steve, kámo? Kala, tě vidím tady, já jsem to... Čus! Tam musíme být spolu. Pojď sem, vole, pojď sem. Ne, tak nic, tady to asi... Oh, shit! Shit! Mě někdo zabil. Ne! A můj účel byl... Kámo, ale můj účel byl zabít tebe, takže dobrý, splnil jsem to. Lol. Ty jste úplně zdrája, bum! Ach jo, škoda. A já dostanu něco za to, že jsem někoho zabil. Jo, plus 10 coinů jakože. Počkej. Takže, počkej. Ne. Takže to, že mi nedostáváš za killy, já myslím, že jo. Jo, 10 coinů dostáváš za jeden kill, ok. To jsem já. Cože? Co? Co jsi? OK. Já to mě tady zeru, víš? Jo, já jsem... Ty víš co? Já jsem, no. No?
Cože? Jsi znám do detektiv. Kde jsi to vzal? Co ptám? Černá holka. Fakt? Jdu jí zabít. Sakra. No prčic. Se netrefil. Já jsem tady viděl Astru, která... Kámo, já jsem viděl tu černou holku. Fakt? Jo. To je asi ta Astra. Asi jo, no. Jinak jsem detektiv, jo? Ne. Já jsem to řekla, já jsem to věděl. Nech mě! To... No, takže mě zabije Steve? Ne, nezabije. Já si to řekl. Ne! Dobrý. OK. Já jsem tady ucítím, že? Já jsem na středu. Shit, kdo tady někoho zabil? Co? Kdo se vyšetřovat vraždy? Počkej, pokud tak... Moment, mám... Tak, nic. Víte, že to není černá holka? Já jsem můj... Počkej, fakt. Jo. Ty krás. Ježíš, a jo. Tak to jo. Vidíte tady toho kokosa? Dáme ještě jednu hru. Počkej, jak dlouho natačím. Ok, 16 minut. Bacha, za tebou je Steve. Bacha. Tam je Steve za tebou. Tam, za tebou. Tam. Tam je Steve s mečem. Akorát, že to je tvůj teammate. Bacha jsou tam. Oni zabili tvýho kamaráta. No to, počkej, já ti řeknu, když tak, jestli chceš, abych ti řekl, kde je? Neřeknu. Tak to má... To asi, jo, toho podle mě stihneš najít. A co chci dělat trošku na zemi, jak jsme to byli lakovat, tak si jde. Kamo, ty ve, on tady bude, on furt bude jenom tady. Jo. Běž, Steve, zabij ho! Pojď. Steve je můj tým, je tady můj. No, ale on je tady Steve, který je proti tobě. Tam toho nestihneš, toho podle mě už nestihneš, možná ani, nebo možná jo. Ty jsi kde, kam? Ty jsi kde? Jo, teď tě dostal na kompas. Tak, ty jsi... shit! Jste blízko sebe, myslím. No co, a jo. Ne, to co asi poznám, kde, protože já když se takhle dívám a když se dělá na hráče, tak to trošku lakuje, a? Lakuje se mi to. Jo. Ukáž? Mně moc ne. Shit, bacha za tebou, tam, za... Jak je ten Steve, tak tam, tady je, no. Jak jsi sebral tu... Ty vole, jo, teď z toho šli rachejtle. Bacha jde za tebou. Kam jde za tebou? To je Tomáši, je tam, vole. Pojď. No, pozdě. Nani, pojď. Lehký tohle. Počkej, co se dostal? Playtime. Akorát já jsem byl vytrolen. Já jsem fakt myslel, že to je ta černá holka. Počkej, oni asi mysleli tebe. Hashtag to má černá holka. Já jsem černá modrý, ale ne černý. Ježiši.
Tak poslední hra, lidi, jo, poslední hra. Co jsi? Já taky. Že ty jsi murdr. Tomáš, ty jsi murdr. Tome, ty jsi murdr. Tome, ty jsi murdr. Tome, ty jsi murdr. Bacha, to je on podle mě. Někdo napsal. On je bílej, ale vlastně ještě. A to být nemůžu, já jsem bílej. I, tam mám bílo. No to je jasný, že jsem bílej. Ach jo, to máš, ty jsi blbý. Žádná čestka. Tyvo, já musím koukat do země, aby se mi to nelagovalo, ty krása. Já z Česka. Do prčic! Idiote. Za chvilku je čas na editování, ale... Jo, mám problém. Tak hele. Víš, jak říká ten týpek, že mu vypadl z inventáře meč, tak mně se to stalo taky a nikdo po mně nehodil si poušen, hele. Ten meč nemám. Já jsem murdr. Tak to je ten meč docela vidím, no. Jo? A kde je? Cihor, já ho nemám. Tam nebyl, já jsem ho neviděl, pojď sem. Kde je? Kde je? Je, hele, meč. Krása, já už se na ní klikám. Já jsem potom vyhodil ten lepko, ale ne. Aha, okej. Okay. Kámo, ten muž ten vypadá jak tím, jak ty si takhle leží. Jo, no, je to úplně světle. Ty krása. Víš, jak víš, proč hned věděli, když jsem ještě ani nedostal meč, že jsem to já? Protože já mám taky na sobě malinko bílou, ale to... Víš, jak to poznali? Protože já jsem před ním a otevřel truhlu. Nýjde, jdou přece rachejtle. Ty bylo, tak toho dobře zabilo. Tak lidi, já se s vámi loučím, mějte se krásně a ahoj! Čau, čau.